29. Když Radě má za dva dny 26. Pravda? Je to pravda. Já mám 30, mi ubral, řekám už. Ostravy. Radě z Havířově. V Českém Těšině? Jo, já v Ostravě. Asi typnu jako golmanek. Ne, fotbal. 7 lety. Ráda skáš, tak v 6. Až v 9. To je pěkný flink, já v 7. Pravou. Ráda skáš. To všechno. Si myslím, že rád. A Ráda to převezme ode mě vždycky, takže všechno. Je tak jako vždycky, co je dobré, tak si zaspíváme. Smorík a tady ti kusí. Jo, Peťa mám vrchu. Ráda má segru. Ježišmarja. Já spíš nemyslím, jestli jídlo, ale ne. Já zkusím třeba řízek s bramborovým salátem. Řízek, řízeček? Já nevím, Ráda. Svíčkovou, dáme svíčkovou. Já jsem opravil ten řízek, ale ta svíčko je taky dobrá. Tak právě, a teď jako ten salát je teď dobrý s tím řízkem? Bramborové placky, ano? Tak jsme si to vyměnili trošku. tenis. No Ráda, stejš, jsem tam si zajde na tenis. Jsem tam hodně čas, tak si zajde, ale jako rekreáče, Peti Glepe. Tvoje. Svoje vím. Kelop je příjmení. A Petr je R-T-E-P. Radíme mi dar. Skypení. A dá. Dá se to můžete napsat. Ne, je to zkusit. Je těžký tam s tím zvědat, tak dneska. To ne. Je těžký. Necháme to koňový, ten má většího.